Významným tématem v rámci řízení výroby je tzv. Layout, neboli rozmístění pracovišť. Mezi základní faktory, které ovlivňují rozmístění pracovišť, patří generál organizace, dále charakter budov, inženýrské sítě, typ výroby, manipulační prostředky, které se ve výrobě používají, technologický postup výroby a další. Hlavní kritéria optimálního uspořádání výroby jsou přímočárost, nejkratší délka a plynulost materiálových toků. Uspořádání pracovišť může být dvou typů, a to individuální anebo skupinové. Skupinové dále dělíme na technologické a předmětné. Optimální řešení tedy má za cíl minimalizace dopravních nákladů a eliminace možného křížení materiálu. Existuje řada základních analytických metod, které slouží k nalezení optimálního uspořádání pracoviště. Mezi ně patří šachovnicová tabulka, layout pracoviště, tedy pudoris, metoda souřadnic, trojuhelníková metoda, metoda Kraft, Senkův diagram, špagetový diagram a další. Metoda souřadnic slouží k nalezení nejvhodnějšího umístění nějakého centrálního objektu. Přitom celkové cesty s ostatními objekty budou co nejkratší. Senkův diagram znázorňuje materiálové toky mezi pracovišti. Přitom délka čáry označuje vzdálenost mezi pracovišti a šířka čáry intenzitu materiálového toku mezi nimi.